Naprosto čus z lidí, jsem Konan a vítám vás u čtvrtého dílu gameplay série na hru The Last of Us Part 2. Minule jsme prostě prošli ten supermarket a pak jsme našli to travíčkové doupě. A pak jsme hrali za tu Abby a potkali jsme Tommyho a Joela. No a pak se stal ten zvrat, který jsem opravdu nečekal. Myslel jsem, že na něho třeba jenom zamíří nebo tak, řeknu jako dejte zbraně dolů, hoši. Ale ne, že ho prostě postřeli a Tommyho možná i zabili, nevím. Uvidíme. Takže jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. Hej, tu jsme hned u té chaty? Aha. A ode peklíčko, no. Uvidíme. Škoda, že mi Dina nedá ten poloautomat, chodil by se. Ne, já tady to bude hezky, jako. Ještě jsem si vyřešil ten čas, takže to už vidím jako v BS-ku, prostě jsem zapl mobilu stopky, takže vím, že to natačím plus minus by oko minutu. Okay. Ach jo, tak jdem no. Ok, takže jdem no. Takže teďka asi už budou poprvé lidský nepřátelé, teda NPCčka, teda animáci. Tak jdem no. Už jsme u té chaty, aha. Mikrach už by bylo být pohodě, jak ve třetím díle. Prvních dvou musíte prostě pochopit, že já jsem to poprvé natačil na tomhle headsetu a ještě to nemám úplně vychytaný. Tak proto, proto ten první díl byl prostě peklíčko největší. Tommy! Ježiši. Měla, ona má jedinou kulku v tom. A to má 10. Ach jo. Počkej, jak to má takhle. Může si udělat jinou lékarničku, jeden molotov, jasně. Plus ban Eugene v přívěšek světlonoše. Ale nevím, jestli teďka, když mluvím potichu, jestli mi slyšíte, ale ona ta hra je většinou hrozně potichu, čověče. Připomíná mi to jinou hru, už nevím jakou. Ty, ale kámo, tady vůbec není ten sníh, jenom tady? To by bylo i víc, ne, jako? Safra. Myslel jsem, že to bude trvat díl. Teďka asi mučí. A nebo to horší. Doufejme, že ne. Kamu je to vidět nechci. Ježiši. Ty jsem napjat. Tak jdeme. Jdeme. Myslím nejhorší, jakmile tu někdo vleze, tak ho uslyšíte, protože mikrak nejde vypnout. Kde ho mučí? Ve sklepě? Uslyšíte cokoliv, co nemá být můj hlas. Hej, kde jsou všichni? Pane bože, kamo. To bude něco nechutného. Kamo, jestli to je ten zvrat, co jsem četl? Pane bože, kamo, já jsem napjat, jako. A znechucen. To venku sněží, nebo co? Hezká chata, připomíná mi to Death Stranding, jak byl ten Hartman, ale on to měl taky moderní. Já radši klečím, aby mě nikdo neslyšel. Kámo, mi se potí ruce, protože já nevím, co mám čekat, jako upřímně. Já fakt nejsem takzvaný nějaký streamer, že jo, kámo, tak já budu jako teďka hrát předstírané reakce, že nevím, co se stane, ale fakt nevím, co se stane. Proto mi se mi potí ruce a jsem velice napjat. Pane bože. Kámo. Pane bože, to bude peklo, to bude peklo. Pane bože, to nechci vidět. Pane bože. Why aren't you posted up outside? We didn't think anyone was gonna show up. What the hell did you expect? We gotta get out of here before the whole town's on top of us.
You're done. You want what I want, right? End it. Now. Joel, get up. Joel, fucking get up. Please stop. Please don't shoot. Joel, please get up. No! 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 I'll fucking kill you! No! No! I'll fucking kill you! No! Ach bože, já doufám, že to nebude to nejhorší. Ach bože, přesně, pane bože. Ach jo. Could I sit down, please? Marie wants to make sure you're eating. She can't stop us. To have the guys that we would need to do this smart, we'd be leaving Jackson vulnerable. So they just get to get away with this? Nobody wants that. Yeah, but that's what's happening. What if we get hit by hunters again? Is this you talking or is this her? It's a valid point. If it were you or me, Joel would be halfway to Seattle already. No, he wouldn't. He absolutely fucking would be. Well, we don't even know for certain that they're from Seattle. Washington Liberation Front. That's what you said was on those patches. What if they stole those jackets? That's... What's a WLF move? What are you doing? You know what? I'm leaving tomorrow. And if you want to come with me, great. You have no idea what you're walking into. You don't know how large that group is. How armed? I don't care. You can't talk me out of this.
Give me a day to talk to Maria. Okay? There's gotta be some folks you can spare. And if she won't budge? Well, I'll figure something out. One day. Please. Stop at his house before we leave. We just have to pick something up. Okay. Okay, tak jdeme, no. Já nemám slov, prostě nemám slov. No. Ale aspoň, že to Tommy přežil, no. Viděl jsem, že není mrtvej. Ach jo. Takže my jsme asi fakt jako někde u toho Seattle, v těch horách. Nejsme asi v Coloradu, oni se asi s Julem pak přesunuli. Já nemám slov lidí na tohle, co se teďka stalo, fakt ne. Nějaký streameři asi jo, protože už to prožili na streamu. No já ne. Ah, to jsem fakt nečekal, lidi. Opravdu jsem to nečekal, no. Jenom mi mrzí, že za toho Jula nešlo hrát aspoň 2 hodiny, no. Delší dobu než 5 minut. Je to škoda, no. Ty kámo, ta ženská, za kterou jsme hrali, ona vůbec neměla prsa. Ona byla úplně plochá, namakaná, je kulturistka a žádné prsa. Hrůza. Že jsem chroma myslel, že to je no vlastně už ve druhém díle jsem říkal, že ta žena je chlap. Prej to nebyly světlonoši, ale nějaká lidová fronta. A proč chtěli zabít Jula tím pádem, když to nebyly světlonoši? To nechápu. Normálně byl bydl v baraku jak Rick. Nedivím se, že se jí třese ruka. Asi je filmeček teďka. Tak jdem, no. Ty Jul měl taky pěkný barák. Proč vůbec nebydlela s ním? Když měl taky velký barák. Pane bože, tady to voda jak v tamté hře s Indiana Jonesem. Úplně fotorealistický, kámo. Ale úplně jako. Já nemám moc slov, protože to, co jsem teďka viděl. Kde vidíš, že používali videorekordéry. Nemám slov, lidi. Prostě nemám slov, no.
To nakreslila ona, že? Vidím, že ano. On nemá žádnou partnerku? Nenašel si žádnou ženu, nebo tak? Vypadá to, že ne? Teď tady to vypadá úplně stejně a je to taková ta adventurní část, co byla tam té hře, že jste jenom prozkoumavali třeba dům nebo tak. To rozhodně bylo, no. Věřím. Velice věřím. Tak jdem, no. Ty, on tady žil jako sám. To je docela škoda, má takový velký jako barák. Já vím, že mluvím potichu, ale přímě ta hra je teďka taky potichu. Já taká hnusná brutální smrt, že ho tam prostě nějaká pitomá hloupa. Já bych byl sprostej, prostě umlatila nějakou, co to bylo? Golfovou holi? Bych ji to strčil do zadku a nic. Jo, to je stejný styl, jak v tamté hře, no. Že prochází, dívá se na různé předměty. Úplně stejný. Když byste mi ukázali ty dvě hry, tak bych řekl, že to je tam ta hra, že hrajete za dceru toho Drakea, ne? Bych si myslel. A teď si něco nakreslila, úplně to se... Jako, museli se to vzít úplně stejně, hele. Drake taky něco viděl a prostě si to pak nakreslil. Aha. Washingtonská lidová fronta. A že to měly být světlonoši? Proč by nějaká lidová fronta chtěla tak zabít, že by prostě... Já nevím, lidi, je to divný. Washingtonská, protože tento, no, tam, kde je sídlo, se to jmenuje stát Washington. Tohle, jako, co jsem četl v popisku na databázi, tak ten díl je hlavní téma nenávist. V prvním díle to byla láska, asi láska k dceři a tak, jako, taková otcovská láska, tím pádem chápu, když byl hlavní téma láska. A tady je to nenávist, jako k těm lidem, co zabili toho Joela. Protože když je to na, hej, tady jako Ellie vypadá kluk, ale fakt jako, hm. Možná kdyby ty vlasy měla, proč ty vlasy má stažený, že ti jako ta grafika by to utáhla, aby prostě, protože ona má pihy, to vůbec nechápu, jenom zrzaví lidé mají pihy, a ta aby měla taky pihy, nechápu, proč má pihy, když je hnědo vlasa, nechápu to. Pihy mají fakt jenom zrzaví, to já nechápu. Nevím. Počkej. Mě hrozně bolí ruka, jak držím ten gamepad jako lidi. Fakt jako. Jdeme dál, já se podívám na stopky, kolik mám. 18 minut. Ty díly fakt lidi můžou být na nejvýš hodinové, protože PlayStation mi nedovolí delší díly. Na kytara. A zase si to namaluje jak Drake a během vteřinky. Proč ten prvek musí být stejný? Jako, to se mi jako líbilo v té hře, jako. Všechny moje sliby za soumraku mají stejnou váhu jako ostatní. Aha. Ale prostě chápeš to, že to je úplně ten stejný prvek. Nechápu, proč ten prvek musí být stejný. On byl dobrý, ale tam jsem to pochopil, že je to cestovatel. On to měl normálně dílnu, nebo co to je? A to byla jeho dílna, nebo těch majitelů, co to byli předtím? Protože pochybuju, no chápete, že to prostě někdo postavil, žili tu, pak byla apokalypsa a Joel se tu nakvartiroval. No jo, tam by byl vlastně její pokoj, kdyby jako spal s ním v domě, v baráku. Proč tu Joel neměl zrcadlo? Nechtěl se dívat na sám sebe, nebo co? Tady je ložnice. Proč tu je... Jsou dvě koupelny, hele. OK. Zbytečně. A šatník. Promiňte. To je ta bunda, co měl během cesty, že ano. Vypadá to tak. No jo, no. Tak jdem, no. A co ten jeho batoh?
Hezké. A on měl všude kytary, čověče. Co vůbec dělal Joel před apokalypsou? By to zajímalo. By to jenom zajímalo, no. Tak to vezmem a jdeme. Hezké. Jdeme. Teda jdeme. Počkej, to nějaký obrázek. To je jeho dcera, skutečná dcera. Sára, mám pocit. To byla na začátku jedničky, no. V tom úvodu, když začala apokalypsa. Ona byla fotbalistka? To ani nevím, kámo. Jako normální fotbalista. Fotbalistka, protože vidíte tu branku tam. To jsem nevěděl, člověče. Fakt ne, jako. Proč se nedá tohle? Tam je Ellie a Joel u koně. Jaký LPčka? Co to je? Sally Young. Axel Dix. Sentimentální, nebo co? Cože? Hezké. Takže tohle nebude moc jako cestovní díl, jako? Ne jak jednička, že to bylo přes půlku Ameriky, škoda. Bude spíš jak pozdější řada Walking Dead. Asi. Aha. Proč ty hodinky jsou rozbity? Protože mu je rozkopali, nebo to už mělo delší dobu takhle? Hezké. Revolver. Hele, můžu si ho prohlídnout. Hezky. Moc ne. Hezky. Tak jdem. To je všechno. Víte, co je blbý, že mi ta hra prostě nenapíše, jestli úkol splněno. Mě to trochu vadí. Je to realistické. Tak jdem, no. Fmeček. Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could let it go, but I can't. I have to bring these people to justice. Ellie's gonna try to come after me, but stop her. Take her guns, lock up the horses, maybe lock her up. Buy me some time so I can end this. Love you always, Tommy. He's gonna get himself killed. He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers. I wish I could. You gonna try to lock me up? I'd prefer that you stay. That's not gonna fucking happen. I prefer that you stay, but I know you better. You going with her? Yeah. So you're just gonna sneak out of here? Yeah. On foot? Yeah. I told the stable to let you out with your horse. Grab some ammo too. Thank you, Maria. Just do me a favor and bring my dumbass husband home in peace, please. Get going, you're losing light. Thank you.
Seattle den první. OK. Hezký. A to je najednou jako léto? Cože? Joel couldn't get to his gun. Jeez. Are you scared? Pržina je nulé to. I didn't even think. I just ran in there, grabbed his gun. To nechápu. Shot the guy in the face. How old were you? 14. How old were you when you first killed someone? We talking infected? No. Fully conscious, non-fungal person. 10? Hezky. Wow. Hezký. Guy was coming at my mom. I stabbed him. Hezká. He got me beat. Yeah, I'm a real badass. No jo, no, tady to bude vypadat jak teď džungli v té hře, kde je Drake, no. Možná trochu lépe, protože tam ani mírný pás nebyl, jako les mírného pásu. Tam byly jenom subtropické lesy a hlavně tropické džungle a tak. Maybe these WLFs are connected to them. No. It didn't seem like the same group. Maybe those black market smugglers back in Boston? Do you not? Joel crossed a lot of people. I don't see the point in guessing. Okay. At least until we find out more information. Okay. Tak jdem, no. A je přinajednou léto. Prostě napsali Seattle den první. A najednou je prostě léto. Jako když byla zima. A byl začátek března. Nebo jak to bylo. Tady to vypadá fakt nádherně, protože to je, co jsem pochopil, to je takový malý, jakoby, malý prostor, takže ho prostě úplně našlapali grafikou, jakože vypadá úplně fotorealisticky. Si myslím. Ale furt jde poznat, že to je herní grafika. Mimochodem, jako. A ta hra je tak hrozně tichá, člověče, po většinu času, že ani mě to nenutí křičet, jako. Nádhera. Hustý. Ty, já si pamatuju, že poslední nádhernou grafiku jsem viděl. Pane bože, kámo, jako fakt. Nejlepší, jak jsem hrál tu hru a tam jste už byli v té Libertalii a jsem se koukl na jednu zeď. To bylo na dvoři, to byla jako prostě zeď nějakého baraku, která byla oprostla nějakou trávou, nebo prostě chápeš. A kam já na to kouknu a měl jsem pocit, že se dívám na fotku z reálu normálně. Chápeš. A to byla prostě jenom herní grafika, jak tady. Ty, ale to vypadá fakt luxusně, kámo. Škoda, že to nemám na té televizi, protože by mě zajímalo, jak by to vypadalo. Ve 4K. Tak celou dobu v tom Seattlu. Tak minule to byl hra Trip a teďka je to jako na jednom místě, v jednom městě. Vypadá to tak jako. Což je docela škoda, no. Protože v tomhle engineu bych se podíval i dále, než jenom do Seattlu. A do lesu mírného pasu, co jsou podobné lesům tady v Česku. Teda úplně ne, protože to jsou většinou jenom jehličnaté lesy, ale i tak, no. Hezka. A to jsme na předměstí nebo v centru, že tady už jsou tolik stromů? Jenom říkám, jako jestli jsme někde v centru nebo někde na předměstí. Nevím, mi to připadá jako nějaký předměstí. Teda to vypadá tak luxusně, kámo. Ach jo, škoda, že to zpracovávali jehličnaté lesy, jak ve Far Cry 5 se tam to Montana. Já zkusím ještě druhou stranu. Víte, co je blbý, že streameři by... Chacha, já už jsem to hrál, kámo, takže já přesně jdu, kam ty nevíš, protože já jsem to už hrál a ty ne. Ty jsi to ještě ani neviděl, kámo. Ani nehrál. Co to je, pro boha? Nějaký křeče. Jo, vy nic nevidíte, co dělám teďka, to je dobře. Asi tudy má, jo. Severní Seattle, nebo na sever je Seattle, jasně. Takže jsme na předměstí někde. Proč mám jenom jednoho koně? Ale no tak. A jo, takhle.
Ty já tady to bude úplně jak v té hře, nebo v tom datadisku, k té čtyřce. Já jsem to nehrál, to bylo za ty holky Chloe a za tu jednu ještě a já jsem hrál začátek a nějak mi to nechytlo, jako. Nějak mi to nechytlo, ta hra. Bylo to takový, jakoby horší. Mám pocit, že to ani nedělali jako ten hlavní tým, co dělal tohle. Že to dělal nějaký vedlejší. Think about how well we hide our lookouts. I know. That's what scares me. Jo, to mi, víte, co mě děsí? Ne tohle, co oni říkali, ale to, že i po 4 rokách se mi prostě ten engine tady tenhle dobrém nasvícení pořád líbí. Pořád mám stejný z toho WoW efekt, jak když jsem viděl ten, tu hru, no, minulou. Nebudu ji vyslovovat, jako už jsem to říkal 10krát, ten Uncharted 4, ale nechce se mi to furt dokola vyslovovat, tak ale vy asi víte, jakou hru myslím. Já to vypadá luxusně. Já si nemůžu pomoct, jako. Fakt nemůžu pomoct. A luxusně je, že já to natačím. A víte, co nejlepší? Že to zároveň natačím. Ono to ani nesekne. Což je nejvíc luxusně. Aha. Co to je za hradbu tohleto? WLF. Trespassers killed on site. Aha. That's friendly. Mám se sednout z koně? Ještě tak půl hodinky lidi. Já mám přesně stopky, takže vím, kolik je, kolik mi zbývá. To už jsem říkal, že hej, co tady je, to ten komár nebo co? Teďka jsem bouchl zbytečně nebo jen kraku. Co to mám na tom nose? A vy to nevidíte naštěstí. Což je kdo? And they left them here, like a warning. That's fucked up. Looks like there's some cracks up there, in the wall, up above. Nevím. A to je kde? A to je ten prvek. Not sure how we get up there, though. Bylo vlastně asi nic se vůbec nějaký skákání, nebo ne? To já nevím, lidi, teďka upřímně. Ach jo. No, teď se tam pokouknem. Aha. Aha. Jasně. To už jsme viděli. Aha, Idaho Falls. Twin Falls. Člověče, odkud jeli Baker City? Aha. Hej, odkud jeli? To jeli a z toho Coloreda? To by takový blázni šli přes půlku Ameriky, aby našli jenom chlapa? To se mi nezdá, protože nesleduji. Idaho Falls. To je někdy v Idahu. A on byl přece ten bratr... Nebyl v Idahu, on byl přece v Colorédu, no nebudeme to řešit. Počkej, tak co teď, jako? Půjdeme do tady té stanoviště, nebo co to je? Půjdeme do toho stanoviště. Seattle vojenská zóna. Fedra. Federální pohromová odpovědná agentura, což je. Já jsem asi blbě přeložil. Ona to stejně schová za chvilku. Fedra. Seattle, hlavní brana A. Cože? To mám ale štěstí, že tohle zrovna hlavní brana A. Se upevnili v době apokalypsy, nebo co? Asi. OK. Nic. Vzkaz. Pro zaplat baterku. Až dorazíš k bráně, najdi vojaka jménem Kieran. Řekni mu, že tě posílám, dej mu kilo, on tě pustí za zeď. Zlom vás. Aha. A mi to pomůže? Netuším. Ale počkej. Co je tady? Jak pitomě uhýba.
Mapa Seattle. Vítejte v Seattle. Downtown, Capitol Hill, South Square, Kaskáda, South Lake. Jasně. A my jsme jako kde? Netuším. To bych si dal do toho deníku zlato. OK, tak jdeme dál. A tady je taky ještě něco. Promiňte. Co to je? Jasně. Faze infekce. Zmapovaná infekce v prvním stádiu. Fedra stadia v infekce. Jasně. Aha. A zcela, tak proto mě raneři viděli. Tady chápu, že on tě vidí, protože tady napsané infikovaní jsou zcela slepí, což jsou klikeři, ne? Používají echolokaci. Jo. Takže oni nevidí až o třetí stádia. To je bloater, nebo bloater, nebo jak jste říkal. Takže oni vidí, člověče, oni ještě vidí, až jako když je třetí fáze, klikr. Vidíš. Jo, oni vidí, protože ještě nemají poškozené oči. No, ve druhé už trochu jo, ale pořád vidí, ale ve třetí už jsou deformovaní. Jasně. To se docela hodí. Když to neznáte z prvního dílu. Jak jsou některé šuplíky úplně prázdné. OK. Jasněčka. Co je tady? Tady drželi infikované? Holding cells. Soldiers had them in Boston too. Asi jo, no. Jo, no. To teďka se dělá i na COVID-19, takové věci. Já nevím, co mám dělat lidi teďka, upřímně. Upřímně, na ferovku. Las a zenice se skákalo, nebo ne? Nevím. Děkuji. Úplně stejný prvek, jak tam Uncharted 4. Jako abych si možná poradil, ale víte, jak je to se mnou. A ještě jsem to tady ještě neprozkoumával, takže mi to trvalo. Jako co mám jako udělat? No nevím, jak mi hra pomohla. No nevím lidi, to mi moc jako nepomohlo. A kde seš? Počkej, kde ona je? Kde ona je? Já jsem, ona zmizela někde totiž. Já vůbec nevím, kde ta ženská je. Počkej, něčeho jsem si všiml. Nemyslím nahodu tohle? Co to je? A to je světlomet. Hej, kde ona zmizela? Já nevím, kde zmizela totiž především. Ach jo. Kde ona zmizela? Počkej, možná mi to ukazit. Jo, tady je. Děkuji. Jak se tam dostala? Jak se tam dostala? Jak se tam dostala? Jo, takhle. Ale v prvním díle nebyly nějaký skoky, ne? Já si nepamatuju skoky, že by byly. Jde vidět, že inteligence přemýšlí lépe než já. Jenže to je i tím, že já jsem prostě prozkoumoval to prostředí. Jo, takhle. Tak to mě nenapadlo. Ale nevím, jestli v prvním díle byly skoky, upřímně. Nevím. OK, takže co teďka? Jo, takhle. Dina, help me up here. Okay. Mám vůbec mikrak dole? Mám. No, tak les. Ty, já se potím jak prase. Koliká ta minuta? Až 20, tak 15 minut.
Jdeme. Výhoda, že v té hře je víceméně ticho, takže já nemusím mluvit hlasitě. A tady jdu vidět nějaké věžáky dokonce. Jo, já jsem to chtěl hned přeskakovat. Co teď? Já jsem borec, tam přeskočím bez rozmyslu. Tak ty to hraju jak tam tu hru. OK. Co teďka? Kromě toho, že se potím jak prase, to musím vylézt tady nahoru. A teďka takhle. Pane bože, to bylo těsně. Proč je dole? V těch titulkách to bylo hezký napsané. Hledáme se, to je hned město, ale už tu vyrostly stromečky. Hezké. Ale to, jo, to je takový ten kontrolní bod, jak je teďka na ten COVID-19. Tak i tady je nějaký kontrolní bod. Jasně. Promiňte, teďka slyším na mikrák, takže trpí vaše uši. A taká, no, jako fakt, taká hezká hra, najednou se kouknu a tam, jako ty, já mám pocit, že ty stromy jsou normálně vědé, a mě ten jeden. Pane bože, jak je to možné v takové hře? Pane bože, jak je to možné v takové hře? Ty, já jsem šokovan normálně. Šokován. No nevím, jako jestli máte šanci dvě holky, i když ty v Uncharted Lost Legacy, nebo jak se to jmenovalo, měli šanci a vyřešili to, ta Chloe a ta druhá ženská, nevím, jak se jmenovala. No a se skoč. Pane bože, to bylo až moc. OK. A cihla. Cihla. Chápeš, to mám cihlu. Pane bože, to je revoluční, ta cihla. Teďka ji musím nějak otevřít, nebo co? Teda jakoby otevřít. Další vzkaz. To jsou nějaký souřadnice, ne? Souřadnice. Obrátit. Vzkaz. Chystá se velká operace a Isaac po nás chce vybrat z centra města všechny zbývající zásoby. Vyzvedněte všechen benzín z garáží soudu kupule a přesunte ho do skladiště na základně Serevena. Cože? Takže nějaký jakoby tip bych řekl. Poznatek. OK. Fedra. Nemá to být Fema, jenom tak jako. No, rast. Jo. Fuj, to jsem se trochu zrušil teďka. A to mám strčit kam? Se ne tam, kam si myslím. Tady. Dívím se, že to funguje ještě. No, funguje. Hopla. No nevím, jak se dostaneš dovnitř, zlato. My ti věříme? A že tam čekáš sama? Tak proč řekla, my ti věříme? Nechápu. Hezký. A jo, tady místo jezdění ve vozidle. Asi už vím. Tady místo jezdění ve vozidle jedete na koni, jasně.
Takže tady budou takové ty části, jak... No, té hře, co už jsem řekl 50krát. Že byly jak třeba kapitola 10 Madagaskar. Ale no tak. Mhm. Jak je to krátký jako. To vím i bez tebe. Ještě to tady pročešem. Počkej, ještě jsme nebyli vevnitř, ale nevím, jak ten kabel tam strčit, jako, teda vložit. Protože jak si jako je krátkej. To by musela nějak jako vyskočit a nějak přes tu bránu, nebo já nevím, jako kámo. Jo, tady to zapnem. Já to chápu. Ale nevím, jak tam dostat ten kabel, jako. Musí ta brana být napájena elektřinou. Hadanka jak prase. A vzhledem k tomu, že jsem nejsem streamer, tak to nevím, protože jsem to nehrál. Mhm. Ach jo. Tak co seber. Ale my to už za chvilku musíme ukončit, safralote. To nejde prostě. To by šlo nad, ale jak jako chceš nad jít, hele. Hezké, jak to furt takhle hele dělá. Hezký detail. Tak já nevím kámo, hele. To netuším. Ještě se podívám tady. Zamčeno. Aha. To fakt nevím, jako. Tady není nějaká džoura, nebo já nevím přes tom plotě. Nevím, jako není to džoura, nebo skulinka. To je trochu problém. Netuším. Aha, jasně. OK. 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 Panáčku. Teď se potím jak prase. No já přemýšlím jako trochu jako upřímně. To nejde kámo, to prostě musíš takhle, ale to nejde. Kdyby ona to mohla vzít a hodit to. Kdyby to, hele, kdyby ona to hodila, sleduj. Kdyby to takhle hodila. Ale sleduj. Oh, ono to jde? Ono to jde? Já jsem na to přišel lidi. Protože jsem si říkal člověče, kdyby ona to hodila, tak by byl problém vyřešen. Hej, takové hadanky nebyly v prvním díle, nebo jo? Já nevím. Vidíš, problém vyřešen. I když to vypadá trochu hloupě. No jo, no. Tak jdem, no. A už to zapíchnem tím pádem. Otevřem tu pitomou hlavní bránu. Jaký kód? Já nevím! Jako... Dělá si hra srandu? Jaký kód jako? Jaký kód? Počkej, mi něco napadlo. Něco napadlo. Počkej. Ne. Kde to bylo? Tady. Tady to bylo. Tohle si myslím, že to je. Mine Gate A tím pádem. Hlavní brana 0512. Tohle je totiž hlavní brana.
sice to není hlavní brána jako a napsaná tady, ale teda tam bylo napsané main gate a tohle je napsaná hlavní brána, takže chápu, že to bude asi ono. Ježiši, já si připravám jak v té hře, čověče. Ale opravdu, takže 0, 5, 12. Yes. Jo, byl to ten kód, lidi, byl to ten kód. Safra, tak to bylo těsně, kámo, to bylo těsnotka. Kun se trochu splašil, nedivím se. Tak jdem, počkej, jedem dál. A to je taky konec tohoto dílu. Kurňa, proč je tady Melbourne? 52. minuta asi. Počkej, mi zaujalo tohle. Ale to bude asi zavřený. Je to zamčený, jedem. Tak, co ten kůň zase dělá? Jedem. Ještě se tu trochu projedem ten Seattle, teda kapánku. A to bude všechno pro dnešek. Hezké. Nádherné, prostě nádherné, no. Mně se líbila v době vydání i trochu jednička graficky. A když to porovnám ze dvojkou, tak tohle se mi líbí ohně víc. To asi protože... A jo, to je hotel. Tak asi tam, no. Východní brána. Okay. Let's find a way past this fuck Fedra gate. Very creative. Gets right to the point. Let's get closer and scope it out. Okay, tak ještě zkusím. Ono je to jaksi upevněný. Zase. Do you know the code? That note I found has a bunch of them. To je jedno. We need to get power to the gate first. Přesně tak. Já jsem to chtěl namačkat, ale k čemu to je? Aha, tak to je v čudu, takzvaně. Ty, ale tohle jsme nedělali v prvním díle, tam to bylo jenom, že si chodil, střílel, pak si jenom chodil, plížil se před těma blbečkama, střílel si ty animaky, ty lidi, a pak to je všechno, ne? Tohle tyhle prvky jsou všechny z Uncharted 4, jako si myslím. Co tady ten checkpoint? Downtown checkpoint. Downtown. Už to musíme ukončit, lidi, jako, protože už se blíží hodinka. A PlayStation by to... Teda PlayStation, a jo, vlastně, já jsem chtěl říct Xbox. To je opravdu PlayStation tohle. Ježiši, až tak. Ze strany VLF to byly nějaký povstalci. Asi jo. To jsem neviděl. To byli jako nějací povstalci, ti chlapi. Au. Já bych jel ještě tam a to bude všechno. Kde je ten kůň? Bohužel si ho nemůžu přivolat. Nevím proč. Co to tady má? Jak prohodit zbraň? Počkej, ona má dvě zbraně. A ona má ještě Julův revolver. Aha, to jsem nevěděl. Tak vlez na toho koně. Nejde to. Já jsem to chtěl jako tam přeskočit. Rozumíš mi, ne? Jako, rozumíš mi, ne? Ale to nejde. Jo, počkej, ještě tady. Jo, ten generátor je tady, ty blbečku. Máš mozek? Nebo nemáš mozek, že ty nemáš ani penis totiž, kámo. Počkej, já se podívám na stopky. No už zkusíme ještě nastartovat tu bránu. To bych do 5 minut měl stihnout. Co je s tím generátorem? A ten benzín seženu kde? A to je kde? No, tady to už ukončíme, lidi.
ideální část. Líbí se mi ta hra. A ten zvrat mě docela šokoval, no. Ale některým lidem to prý ten zvrat znechutil, jako, že pak už to nechtěli hrát. Bože, no tak... Cože? Pretty sure we're here. Ah, nice. Ne, no taky otevřený prostor. Tak desátá kapitola tamté hry, ten Madagaskar, tam měl taky mapu vlastně. Jo, tam měl vlastně taky mapu. Dobrý nápad. My jsme tady, jasně. Ta kupule je tam. Pravo dole antifederátská brána, VLF, Seattle Centrum. Víte, co mi vadí? Že tady to tak graficky dobře nevypadá, ten prostor vzdálený. A to mi Madagaskar se líbil. Proč? Třeba tohle je pěkný, to je nádherný. A když se kouknu na tu kupuli, tak si říkám, jak nic moc. Že by? Why would they do that? Well, they would sometimes destroy parts of the city that were lost to the infected or to rebels. Aha. That seems like overkill. Well, it usually worked on the infected or the rebels. Both. Na oboj. Jo, přesně tak. Believe me, you're lucky you didn't grow up in a QZ. I'm starting to get that impression. To je všechno, takže tady bych to ukončil, lidi. Hej, tady byla budova, ale už je pryč. No way. I can't see you taking orders from anybody. Yeah. Good. No. Tak I gotta say, I was expecting the Seattle QZ to be a lot more occupied. Yeah. Maybe they're all hiding at the Saravina. Jo, možná. Tak to je všechno, takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, like a podporu. Máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářů, bez sex pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. To je jedno, takže uvidíme se příště tady v Seattle. Takže naprosto nazdar, lidi.